Evangelium se nakonec dostalo do Říma, což bylo největší říší na světě v té době. Co se zde stalo, mělo zvláštní význam, protože to, co v tomto městě bylo rozhodnuto, bylo přeneseno napříč celou Evropou a celým impériem až do jeho nejvzdálenějších konců. Takže co se tady vlastně stalo? Křesťanství se dostalo do Říma, jež bylo úplně pod kouzlem babylonského uctívání a jehož císař byl současným veleknězem mystického náboženství. To nebyl snadný začátek. Římané byli důkladně indoktrinováni zvyky, pověry a tradicemi, které vznikly už za Nimroda a Semiramis. Abych byl upřímný, byla to jáma lvová. Proto by nemělo být žádným překvapením, že křesťané byli hořce pronásledováni Římani, kteří tolerovali všechny, kromě těch, kteří věřili v Ježíše Krista. Co obzvlášť rozčilovalo římského císaře, bylo to, že Ježíš prohlásil o sobě, že on je tou pravdou, tou cestou a pravý život. Že nikdo nepřichází k otci než skrze něj, jak řekl v Janovi 14. kapitole 6. verši. To byla přímá výzva, která se postarala o své postavení. Křesťané naprosto popírali všechny pohanské bohy a odmítli se klanět kterémukoliv z nich, protože věděli, že tím by se naklaněli démonům a tím by se klaněli satanovi samotnému. Kdykoliv došlo k tragédii v těch místech, křesťané byli obviňováni za to, že vzbudili hněv bohů vůči národu, kvůli jejich vlastní neochotě pro ně něco obětovat, uspokojit je nebo jim vzdát hold. Křesťanská neochota poklonit se vůdcům jako bohům byla považována za čin vzpoury. Impérium se začalo ke křesťanům chovat nechvalně. Zajatí křesťané byli házeni lvům pro sport v Koloseu, zatímco dav lidí sledoval, jakým jsou trhané končetiny. Nebo bývali namáčeni v oleji a pak zapáleni u cest, aby se stali živými lidskými pochodněmi. Další metoda popravy byla přešitím zvířecí kůží. Poté je hodili divokým zvířatům. Dalším přibíjeli koruny z kovu do hlav a jiné řezali pilou vejpůl. Tyto věci ilustrují prudkost satanovy nenávisti vůči božímu lidu. Nikdy nepodceňujme, nakolik satan opovrhuje následovníky Boha nebo to, co by s námi udělal, kdyby byl v pozici moci. Pamatujete si jeho zlaté pravidlo? Manipulace a klamání v nedominantní pozici a zastrašování a násilí v dominantní pozici. Konečným cílem je vždy dominance a kontrola. A když satan nakonec dosáhne svého cíle na této zemi na konci věků a dostane se do pozice moci, o kterou nám Bible říká, tak nastane velké soužení, které svět nikdy předtím neviděl a pak už nikdy neuvidí. Nestalo se až do podpisu edikátu císařem Konstantinem v Milánu v roce 312, který umožňoval toleranci křesťanství, že pronásledování skutečně skončilo. Svět to tradičně považuje za nejlepší věc, která se mohla křesťanství stát, ale já navrhuji jiný úhel pohledu. Zatímco mnozí věří, že to byl klíčový okamžik v křesťanské historii, který umožnil křesťanství usadit se a růst a stát se největším náboženstvím na světě, zdá se, že Konstantin legalizoval křesťanství pouze z politických důvodů a jeho vlastní konverze nebyla skutečně upřímná. Například Konstantin stále zachovával mnoho prvků z uctívání Boha Slunce i po jeho předpokládané konverzi. Existují vatikánské spisy, které dokazují, že zůstával věrný Bohu Slunce. A mince, nesoucí jeho obraz z tohoto období, ho stále vykreslují jako soli invicto comiti, což znamená pro velvyslance neporazitelného slunce. Pak také změnil tradiční sabat, den Boha, který byl v sobotu, nyní všeobecně přijímaný v neděli, neboli den Boha Slunce. Konstantinův osobní život vykazoval, že nikdy doopravdy nekonvertoval na křesťanství, nebo že by pochopil jeho poselství. Dokonce se stal krutým panovníkem a jeho krutost se rozšířila i na členy jeho vlastní rodiny. Byl také zřetelně zkažen jeho vlastním bohatstvím. Pokud soudíme strom podle jeho plodů, můžeme rozumně usoudit, že zůstal nedotčen láskou Kristovou až do konce jeho života. Pravda je taková, že v té době v Římské říši došlo k takovému rozruchu a rozdělení, že její jednota začala být ohrožena. Pokud je ohrožena jednota Říma, tak i Konstantinovo sevření moci. Kvůli tomu politicky za to mělo smysl změnit směr od plánu B, taktiky útlaku, násilí a pronásledování vůči křesťanům, na plán taktiky A, čímž je manipulace a lichotění. A to se vlastně stalo.
Pro následování a zabíjení křesťanů křesťanství posilovalo, takže Konstantin od toho opustil a místo toho byli křesťanští vůdci manipulováni a nalákáni sliby o bohatství a moci. Konstantin v zásadě apeloval na majetnost a hrdost biskupů té doby. Vydal se na charismatickou manipulaci a začal projevovat řadě biskupů laskavosti na místo mučení. Začal s nimi zacházet jako s jejich politickými pomocníky a dal jim slovo ve svých říšských politických záležitostech. Začal je povyšovat na vysoké pozice a vzhledem k tomu, že v imperiálním městě byl život velmi bohatý, objevily se mezi nimi přirozeně a předvídatelně známky tělesnosti, jako je například honba za luxusem a osobní ambice. Korupce se začala vtírat do církve a začaly se soustředit na získávání bohatství. Zapomněli na Ježíšova slova, že jeho království není z tohoto světa, a brzy dosáhli dvojaké mysli. Jednou z hlavních indicií, že Konstantin se k Bohu nikdy neobrátil, je to, že se nikdy nevzdal svého zděděného titulu velekněze, který byl poprvé přijat Juliem Cezarem. Konstantin proto zůstal oficiální pozemskou hlavou mysticismu po celý jeho život. To se povedlo až v roce 376. Mladý emperor Gracián odmítl postavení nejvyššího kněze, protože to považoval za neslučitelné s vírou v Krista. Kromě toho také legálně zrušil pohanství v říši v té době, ačkoliv se toto zrušení nerozšířilo za hranice samotného města Říma. Napříč tomu i tak v této době byl Řím hovorově označován jako doupě všech pověr. Poté, co Gracián odmítl úřad velekněze, znovu se uvolnila pozice v řetězci dědění tohoto titulu, která vedla zpět až k Nimrodovi. Ale tak to bylo pouze po dobu 2 let a brzy byla obnovena v Damašku, kde byla přijata biskupem Říma, který získal tuto pozici po mnoha bojích a krveprolití. Tuto pozici nejvyššího velekněze zastával biskup Říma od té doby. Tuto pozici dnes známe pod pojmem papež a proto katolický papež je stále hlavou babylonského mysticismu a jeho pohanského náboženství. Pokud se budeme řídit tímto logickým závěrem, tak ať je to šokující jak chce, dodnes je papež pozemskou hlavou satanova systému uctívání. Stanleyho historie na straně 40 říká, že papež nahradil pozici císařskou v říši a zdědil moc, prestiž a tituly z pohanství. Papež Damašku si uvědomoval svou autoritu nad křesťanskou církví, ale také nad pohany v říši. Znamenalo to úplnou autoritu a nadvládu, jak posvátnou, tak světskou v jednom systému. Ale jak římská církev upevňovala svou vládu nad pohany a křesťany? Potřebovali nějakým způsobem odstranit rozdíly mezi babylonským a křesťanským systémem, aby se vytvořila jednota mezi všemi národy, a to znamenalo kompromis. Co katolická církev udělala, bylo, že důsledně kompromitovali evangelijní poselství s již existujícím pohanským přesvědčením a upravili ho na základě jakékoliv potřeby babylonského mysticismu. Kultura, která mísí pravdu s různými typy lží, je jako míchat zmrzlinu s různými druhy špíny a na konci dne vše, co vám zbyde, je špína.